Kapitola 0 až 15b, strana 3. Jdeme na první cvičení. Prohlížej sloupce a napiš. Takže já prohlížím jednotlivé sloupce, jdou od nejvíce po nejméně. No a mám tady vždycky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modrých, tady to je. Tak. A ještě něco postaveného na takže tady jich je pět ještě červen bílých, takže je tady celkem patnáct. Takže co tady mám dělat? Jedenáct a to se rovná kolik modrých a kolik bílých krychlíček. Takže když se podívám do jedenáctky. Takže to je tenhle těch 10 a ještě jedna navíc. Podívám se do sloupečku 12, ten je vedle, tam přidáme ještě jednu, takže to je 10 a 2, 13, to je 10 a 3, 14, 10 a 4, 15, 10 a 5. Podíváme se na druhé cvičení. Prohlížej a napiš 11 až 15. Takže já si tady prohlédnu tuhle stavbu, jenže já tady vzadu nevidím, kolik je tam kostiček. No, můžu si to představit. Kdo si to dokážete představit, tak to zkuste spočítat v hlavě, ale přece jenom se podívám radši tady na ten pergamen, kde mi tu stavbu Matýsek rozložil a já to vidím lépe. Takže já se podívám na tu zadní, která byla schovaná. Takže tady v té řadě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tady mám 10 a ještě na to mám postavených 5. Takže 10 a 5 je 15. Zelenou, no tak to už tu vidím dobře, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A na tom je jeden, dva, tři, čtyři kostičky, takže 14. Tady mám druhou stavbu, tak můžu to udělat podle téhle stavby, kdo si určitě dokážu to šedé. Dole 10 a dvě nahoru. 12. I to žluté bych dokázal, protože tady vidím, takhle, tam dole je určitě jedna, ve vzduchu to nelítá, takže tam bude taky 10 a 1, to je 11. No a ta červená, tady je vidět, že i tady vzadu jsou, takže to je 10 a 3. Tři. 13. Tak si to zkontroluji. 10 a 3, 13, 10 a 1, 11. 10 a 2, 12. Udělal jsem to dobře, paráda. Jdeme na další cvičení, jdeme na cvičení. 3. Napiš 0 až 15. Takže mám psát čísla, takže 0 máme předepsanou a musím dělat mezery, aby z toho nevznikla nějaká nová čísla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no mně se vešlo 10 na jeden řádek. Tady radši udělám větší mezeru. No a do 11. 11 Jedenáct, a tady musí být mezera. 12. Mezi čísly 1, 2 ne, ale mezi 12 a 13 ano. 13. A zase mezera 14. A zase mezera 15. Tak myslím, že se mi to docela povedlo. Tak a podíváme se na čtvrté cvičení. Tak, co tady máme dělat? Pokračuj v řadě a napiš. Takže my si musíme jako Matýsek uvědomit, jestli nám jde řada do kopce, jako je tady 11, 12, 13, 14, a nebo nám jde řada z kopce. 14, 13, 12, 11 a tak dále. Takže tady 11, 12, to jde do kopce. 13, 14. 14, 15. Aha, to jde dolů. Takže budu ubírat. 12, 11. Tak podívám se na další. 12, 14. Aha, tak to mě jde do kopce. Takže mezi 12 a 14 je určitě 13. A aby to celé šlo do kopce tak tady musí být jedenáctka, která je před dvanáctkou a tady musí být patnáctka, která je za čtrnáctkou. Podívám se dál, tady je tak víc opakování, čtyři sedm. Tak to je od malého k většímu, takže budu pokračovat. Pět, šest a aby to šlo celé nahoru, tak tady bude trojka. Dvojka, čtyřka zase nahoru, takže tři, a za ní bude pět a před ní bude jednička. Tak, zkuste ty ostatní sami. No a my jsme se dostali až na konec, takže jsme prošli celou stranu 3.